Že zdravím lidi u nového videa, jdeme si udělat reakci na podvodníky z extrémních proměn. MG Fitman dělá reakci na to a já dělám na MG Fitmana reakci, jak reaguje na to video. Dámy a pánové, dneska se společně podíváme na člověka, který byl v extrémních přeměnách a údajně tady podle tvrzení jedné slečny a vícero slečen tady potom v komentářích a dokonce mají i skupinu, dělal vlastně to, že nabízel služby fotografa na svatby, kdy vlastně se vůbec nic buď neuskutečnilo, nebo se to uskutečnilo, svatbu nafotil a nedal jim vlastně nějak víc. Jestli nevíte, co jsou extrémní proměny, tak to je to, že on se přihlásí do toho a trenér ho prostě celý rok cvičí a potom on zubne, no měl by zubnout a někdo jako nezubne a potom prostě vypadá líp, protože je hubenej. Výsledky, respektive nedal jim fotky, neposkytnul jim videa, nebo když ano, tak jenom část a ta část ještě byla hrozná, takže prostě jako nesmysl. Máme tady vyjádření jedné slečny z TikToku a jako jsem na to zvědavej, protože teď má nějakou spolupráci s týpkem, co se říká Lepší já. A jsem zvědavý, jak se k tomu postaví ten týpek, protože je to takový jakoby podobný případ jako já a Gapa, kdy vlastně Gapa nenabízel teda žádný služby, ale víte, jak to dopadlo, když jste neviděli vyjádření, tak se běžte podívat, aspoň budete vědět, jakoby o co tam jde a tak dále. A máte tady nějaký porovnání vlastně tady v tom. Samozřejmě nezapomeňte, že pokud chcete hubnout a tak dále, tak je potřeba prostě jíst zdravě a taky třeba brát nějaký doplňky stravy. Pokud nevíte, jaký doplňky stravy, mrkni do popisu videa, je tam zdarma ke stažení suplementační plán na takový jakoby celkový zdraví a pak tam mám dokonce nový e-book, díky kterému posuneš svůj spánek na úplně jiný level. Spánek je extrémně důležitý a měla by si určitě dbát na to, aby ten spánek byl kvalitní. Mrkej do popisu, je to kompletně zdarma, že to stáhni, ať to máš, třeba si to bude někdy hodit, až tvůj spánek bude rozštípaný. Nebo už teďko se třeba budíš ráno ale úplně rozštípaný nebo rozštípaná. Má pán se na to podívat, let's go. Sledovali jste taky extrémní proměny? Tak to určitě znáte tohohle lháře a podvodníka. Okay. Ahoj, jmenuji se Tereza a jsem jedna z několika nevěst, které bohužel nalétly tomuhle. Počkej, jak jedna z několika nevěst? What? Kameramanovi a fotografovi. Proč? Cože? Jak zjedno? Jako No tak to trošku nechápu. Jo, aha, počkej, jakože já jsem myslel, že dělá vole sňatkový podvody, aha. To vlastně jako říkám, nebo proč o tom dneska chci mluvit. Je to z toho důvodu, abych zaprvé varovala ostatní lidi, myslím si, že by se o tom mělo takhle mluvit veřejně a zároveň chci ukázat, jakým člověkem doopravdy je, protože na sociálních sítích teďka má spoustu zastánců, tím, jak se vyjadřoval v extrémních proměnách, samozřejmě získal spoustu pozornosti, ať už je to kladná nebo negativní a já si myslím, že když chce takhle využít té slávy, tak by to mělo být se vším všudy. Pojďme si teda shrnout, jak to všechno začalo a jak to všechno bylo. Kámo, proč mám pocit, že já nechci, borci, je mi úplně jedno, jestli jste hubený, tlustý nebo jakýkoliv, jo. Ale proč mám pocit, že normálně, že tlustý lidi prostě jako skemujou, nebo já nevím, vole. Trošku to zkrátím, protože jsme to byli týden. To mě zajímá. Psal se rok 2024 a byl srpen, možná už září a já jsem na svatební skupině na Facebooku viděla nabídku, inzerát jednoho mladého kluka, který vypadal stejně staře jako my, říkám si super, a nabízel služby kameramana. Dojezdová vzdálenost, všecko bylo super, cena fajn, takže jsem mu napsala a spojili jsme se na Messengeru. Začalo to tak, že jsme si normálně psali, vypadal úplně důvěryhodně, všecko úplně ujišťoval, výborný, měl to zmáknutý, jde vidět, že slovíčkařit a mluvit umí, ale tím to končí. Takže jsem zvědavej, borci, tak vítáme nový sledující na Kiku, vítejte borci, vítejte. Prosím vás, my jsme si psali, domluvili jsme se na smlouvě, kterou mi zaslal, já jsem ji podepsala a v rámci té smlouvy tam bylo i 6 000 záloha. No tak to mě zajímá, jak skam. A to se stalo někdy v září, kdy já jsem mu ji vlastně poslala a on slíbil, že do 6 týdnů nebo 4 týdnů, to je jedno, pošle prostě ukázku z jedné další svatby, protože ty předchozí ukázky byly taky všelijaký, takže říkal, že má novou techniku a prostě si vymýšlel hory doly, úplně šílený, nechápu, že jsem mu to žrala, jsem úplně hloupá a to si na takové věci dávám fakt pozor. No, každopádně v té smlouvě jsem si nechala napsat dodatek, že když se mi ta ukázka nebude líbit, tak mi ty prachy prostě vrátí, což bylo super nápad, ale lidi, nikdy neskočte na takovej podvod, jo. A i když to tak vypadá, že to není, tak to prostě radši nedělejte prostě, jo. Vlastně to bylo úplně jedno. Protože té ukázky jsem se nikdy, jak hádáte správně, nedočkala. No nic.
Uběhlo asi 4 nebo těch 6 týdnů, co jsme si smluvili a vůbec nic nepřišlo. A už začaly výmluvy typu, že no, zrovna to nahrával, ale vypadl můj YouTube. No, podobné výmluvy se nesly nějakou dobu, nebylo to jenom jako jednou. Neslo se to v tom duchu celý listopad a celý prosinec, kdy vlastně slíbil, že prachy teda vrátí do těch 4 týdnů. Jak hádáte správně, vůbec se to nestalo. Už to bylo XY týdnů, kdy... GG, patří. Píské mi ty vole. Jenom výmluvy typu nedošla mě výplata a podobný nesmysly. Já jsem mu to vlastně ještě věřil a říkám, jo, tak to mě mrzí, tak já počkám. Hýbejte se s lehkostí a sebevědomně. Lehké složení s koenzymem Q10 kyselinou hyaluron. Takže tak. Každopádně, bože, jsem byla trubka. Ach jo, no, každopádně peníze teda furt nevrácel a už bylo třeba leden, nebo možná už i únor, prostě hrůza. A mě prostě nenapadlo nic jiného, než když prostě už nereagoval na zprávy, on už prostě neodpovídal, to bylo jasný. Takže jsem si říkala, no tak ty prachy už v životě neuvidím, takže jsem dala upozornění do různých svatebních skupin a našla jsem si na Facebooku jeho tátu. S tím, že když jsem mu napsala, že jsem našla na Facebooku jeho tátu, tak mi napsal, no, mého tatínka bohužel určitě na Facebooku najít nemůžete. Tak jsem si v první chvíli říkala, mrtvej nebo co. No a bylo to opět jenom výmluva a nějaké citové vydírání, jakože toho tátu jsem samozřejmě našla, toho reálného tátu, biologického. Ten byl docela v šoku, dokonce jsme si volali, myslím 1 nebo 2krát, posílala jsem mu smlouvu, všecko viděl, posílala jsem ty chaty, všecko prostě toto. No nic. A prosím pěkně, jeho táta by těch 6 000 korun vrátil. No nic, bro, táta to vrátil za něj. GG, kámo. Tímto děkuji. Jsem zvědavý, jestli... No, nevím. Kamu, ten jeho táčka je aspoň trošku normální, vole, oproti, vole, tomu malýmu, no spíš tlustýmu borcovi. No, jestli taky mi to někdo vrátí za pana nejmenovaného, ty kokos. Zatím mám pocit, že mi nepřišlo nic, ty vole, počkej, já se kouknu na účet. Jestli mi něco přišlo, počkej, náhodou, čistě kdyby, abych nedělal tady to, borci. Zatím mi nepřišlo nic teda, no, tak bude to za chvíli měsíc, tak uvidíme. No to za chvíli, jako až to bude, uvidíme, po pár měsících uděláme nějaký update, jestli něco přijde. Který vlastně mi zachránil docela. Jinak dvojitý V pro tátu týpka, který, vole, ty peníze poslal za týpka, co okrádal lidi, no. Přesně W pro týpka. Budoucí negativní zážitek ze svatby, já si myslím, že tohle bohatě stačilo a nemám slov. Takže, co se dělo dál? No dál už z mé strany nic. Každopádně jsem po pár měsících zjistila, že v tom nejsem sama. No, bro! Ahojky, napsal jsem ti na IG, ať už tam, nebo telefonicky nejlépe to pořešíme, předem říkám, že pokud je tohle pravda, celý projekt tím ukončuji, je mi z toho smutno. Brosky, hlavně, že tady ten týpek mi psal, že vole, Gapa, tady to tamhleto, kámo, ty vole, a bro má úplně stejnýho borceka. Ty kokos, joj, brosky. Tak co, vole, jak to dopadlo, ukončil ten projekt, to mě zajímalo, čet, počkej, to mě zajímalo, jste ukončili nějak, on tady nic nemá, to jsem zvědavej, vole, borci. Ano, vím o tom, tedy, teď už o tom vím, ach jo, vyjádření brzy. No nic, nebudu se smát, bro, nebudu se smát. Takhle bohužel nalítly další 3 nevěsty, kdy vlastně to bylo ještě trošičku horší. Ty nevěsty ho na té svatbě opravdu měly. Tak nejenom, že týpek byl v televizi, kde mu měli pomoct zhubnout a nezhubnul a pak se vymlouvá na to, že se tam k ním chovali jako k prasatům. Tak mezi tím bro ještě prostě tady skemoval lidi, vole, že jim nafotí svatbu a vlastně nenafotil nic. GG, kámo. Bohužel on to natočil nebo nafotil. Každopádně výsledky buď nedodal, nebo dodal jenom částečně, anebo dodal, ale úplně hnusný. Je mi těch nevěst strašně moc líto, protože vím, jak stresující to prostě celý ten proces té chystání, svatby, toho prostě dne a vůbec si nedokážu představit vlastně, jak jim musí být. Každopádně ty nevěsty ho urgujou ne 2 měsíce, každopádně už je to asi 3/4 roku, kdy bohužel nemají materiály, který si zaplatili, který očekávali a který chtěli. Je to hrozný, protože když si vezmu, že svatbu jenom tak znovu nepřefotíte, to prostě není furt. Jako imagine, bráško, když teda budeme brát v potaz to, že se reálně lidi berou jednou za život a zaplatíš si fotografa, který ti úplně vrtá svatbu,
a vlastně fotky, ale nemáš z toho vůbec nic, žádný památky, žádný vzpomínky, žádný hezký fotky, prostě nic, bráško. Chápeš? Jakoby to je na tom to nejvíc crazy a hlavně třeba pak ještě si jako objednáš fotografa a on jako tě nafotí a ty fotky ti nepošle, anebo vlastně ti ani jako nedá peníze, ani fotit nejde. Jesus, bro, what the hell, bro. Někde na louce, ale celý ten den, celý ten proces a je to vlastně úplně hrozný. Proč vlastně to točím dneska? No. Protože nevěsty se ozvaly, máme teda skupinu a nevěsty se tam ozvaly. Oni normálně vytvořili skupinu, kde řeší to, že je týpek obral o peníze. Že dneska je zablokoval, takže mně přišlo, že vlastně úplně v nich zahodil už takovou tu poslední kapku naděje, kdy vlastně oni mu třeba psali, urgovali ho. On jim samozřejmě odpovídal jednou za měsíc s nějakým nesmyslem, že už na tom pracuju, blablabla. Nikdy jim to nedodal, nikdy neměl v plánu jim to dodat a nikdy jim to nedodá. Já absolutně nechápu, kde se tohle jako v lidech bere, ty kokos. Jakože to už snad není možný, ty vole. Další týpek, kámo, který prostě takhle okrádá. Je to hrozný, každopádně by mě zajímalo, jestli tohle třeba ti jeho kamarádičci, kteří teďka... No to by mě zajímalo, kolik ještě týpků se ještě najde, kolik jich ještě bude. Takže budou skemovat, okrádat všechno. Jako lidi to mě fakt štve. Točí různá videa a tak vědí. To mě zajímá, jak se tomu postaví tady ten týpek z toho lepší já, vole, jestli s ním ukončí projekt jako já s Gapou. No tak to by mě taky zajímalo. Že to vlastně bylo nějak jako podobně trošku, no. Sice Gapa teda neokrádal lidi, ale jako půjčoval si a nevracel, takže svým způsobem asi jako trošku jo. Jenom jim nenabízel žádný služby, jenom řekl, že jim to vrátí a my hloupě si mysleli, že ano, takže OK. A jestli jakoby zastávají ten jeho názor, že je to v pohodě, anebo jestli ti chudáci to vůbec nevíjou, jaký on doopravdy je člověk a vlastně chudáci. Tohle bude asi ode mě všechno, má to 6 minut, takže děkuju moc všem, kteří to dokoukali. A v případě repostu budu docela ráda, protože bych opravdu byla ráda, kdyby se taková věc, bylo by to asi takový trošičku zahojení takového šramu na duši, nejen pro mě, ale i pro zbývající nevěsty, že se takhle o něm pěkně ví. Já, když jsem se dozvěděla, že jde do extrémních proměn, tak jsem málem dostala infarkt. A vlastně vůbec mě nepřekvapilo to, co tam předvedl. Bylo to hrozný a přesně si myslím, že takový člověk on je a takový člověk opravdu bude. Přeju vám hodně štěstí a držím vám palce, ať už vybíráte. On skemoval lidi a tak a potom šel do extrémních proměn. Ty vole, to prostě nepochopíte, je to hrozný, no. Dodavatele třeba na svatbu nebo celkově jakékoliv služby. Dejte na recenze pořádně. To ne, tak jako reálně, a když bych si šel jako vybrat svatbu, nebo jako někoho, kdo mi bude fotit svatbu, tak úplně jako první chci vidět portfolio a recenze. Protože přece jako nenecháš si nafotit svatbu od někoho, jako koho neznáš, jakože, který nemá nikde žádný fotky, nic, je to event, jakože událost, která se děje pravděpodobně jako jednou za život, pokud se teda nerozvedeš, nevemeš si někoho znova a zase furt dokola si nebudeš brát furt někoho znova, tak máš jak... No, ale jestli se nerozvedeš, no tak to máš jenom jednou, no, takže bych si vybral to nejlepšího fotografa, protože to je jenom jednou za život, takže bych si vybral to nejlepšího, no, nebo dobrý prostě recenze, no. Jak říká MG Fitman. Svatbu jednou za život, jako chceš mít prostě jako ty vzpomínky vyfocení, tak se koukneš na to. To je vlastně i chyba tady těch lidí, co jako já neříkám, to nechci jako obhajovat, jo, prostě skemer, jo, jako hotovo. Ale jako rozumíme si, teď přece jde o to, že si uděláš nějakou research předtím, než si vybereš fotografa na svatbu. Vybudujte bohatství pobíráním úroku 3,7% ze svých korun. Teď s Trading 212 můžete. Ať už zastřihujete nebo holíte. Lidi, takže pro dnešek to bude konec. Takže dejte like a odběr a čau.